Po tohle video chci 1750 lajků. Děkuju. Spousta z vás se ptala, jestli se ještě bavím s Petráčkem. A možná vás ta odpověď zklame, ale ano, bavím. Po půl roce. To bylo trošku zlý, po roce, já. Po roce. Rok tady nebylo video s tebou. Jak se ti líbí Brawl Stars, pověs nám, jak máš rád Brawl Stars? Líbí se ti tato hra? Já? No, myslím si, že úžasná, zatím to klape, vede se mi, prohrávám celkem často, ale to nevadí. To k tomu patří, že jo? A jinak jako co se týče Clash Royale a Brawl Stars, tak zatím Brawl Stars u mě bohužel vede, no. Mně se to líbí, že prostě tady zase něco novýho, víš co, po dvou letech. Jako jo, to jo. Dobrý, já mám asi moc nahlas zvuk, asi teďka všem právě jako praské uši, já se musím podívat. Všem jsem asi utrhl už na tom začátku, omlouvám se za to, ale jdeme se vrhnout do dnešního videa. A ještě předtím, Petráčku, co se mají lidi koupit? Můj merch, PP merch, odkaz v popisku videa. Tak zkus to znova. Dáš tam můj merch, prosím? Jo, klidně, vyměníme to na streamu, pak jo, tak první odkaz bude na tvůj merch, druhý odkaz bude na můj merch. Tak jo, fajn, kupujte naše merche, máme počkej, mám někde tvůj náramek, bože, kde já ho mám? Já si ho dávali na YouTuberingu. Pak, tak to jsem ho asi ztratil. Jo, já tvůj někde mám, ale taky jsem ho nenašel teďka, přiznám se. Tak jo, co si dneska zahrajeme, pověs nám. Bravo, nevíš, stás. Viď? No, já taky nevím, my jsme se vlastně nic nedohodli. Jaký herní mod vůbec dáme, mi řekni. I mě baví hrozně fotbálek třeba. Tak to mě vůbec, nesnáším ten event. S čím to hraješ? S jakým brawlerem? Ty jo, mám 14 brawlerů dokonce, už jsem chtěl říct 12. Fakt, tak to já mám 12. Já nevím, já jsem teď dostal toho nedávno Franka, moje první epická karta, že jo? Frankenstein, nesnáším tu kartu. Fakt jsem řekl kartu? Co? Já jsem řekl kartu, že jo? A já jsem taky řekl kartu. Ty jsi taky řekl kartu? Prostě CR-kaři, no, ježi. Starý. Ježi. Bože, tak jo, brawler, no, prostě brawler. Co dáme? Dua, teďka. Určitě Dua, jakože já no. Si myslím. Hele, v Royalku jsme byli vždycky proti sobě, tak aspoň někdy byli. Aspoň jednu hru jsme si našli, kde nebudeme poměřovat jo, naše síly, to je pravda. Je. Já si vezmu třeba Nitu, ty jsi mi to rejectnul. Jaj, ježiš, já už jsem zvyklý, protože mi to dělá každý druhý. Půjdeme ty Dua, určitě Dua zkusíme. Co s Duama? Že prostě budeme nevím? Hrát Battle Royale. Jaký Battle Royale? Prostě Showdown? No Showdown alias Battle Royale. Jo, já miluju Colta, Showdown. Do Showdownu Colta a já si nechám tu Nitu, já s ní rád hraju v Showdownu. Dobře, tak jo. Tak jo, tak jdeme na to. Hele, největší sranda je, že jsme před videem netrénovali, nevím jestli to bylo úmyslný, prostě jsme netrénovali, takže to jak tady teďka spolu budeme hrát, jak na sebe budeme křičet, že to ten druhý neumí. Jo, až teď se mi načetla hra, koukám, že ty už sbíráš česky, paráda. Já to třeba s Coltem podle mě dost umím. To je dobrý, jakože máš takovýhle řeči, no. El Primo je dole? Jo, to je nazdar. Počkej, kde máme šestka? Počkej, bull, dole. My máme 6 gemů. Bull. Hele, toho to máme, ale. A cože, bacha. Oj, bacha. Stihl jsem spawnout medvěda, přežij to tam. Ah, to si děláš srandu. Ne. Těch 82 života, jak jsem tam měl. Ale vy jste se tam vyměnili prostě. Hej, tak. Až tam běhal ten můj medvěd, ne? Jdem znova. To bylo hrozný, to je ostuda. Ale mám plus 1 pohárek, no. Tak toho jsme vystřihli? Ne, já se obávám, že tam nechám. Žádnou další česku nevidím, takže jdu do týdla. Nalevo tým, jo? Dynamite a Nita. Tak nesundám. Počkej, já tady... Co? Já mám pocit, že jich... Teď mi zvoní budík, zaútoč v ruce, abych nezapomněl na svoje lidi v klanu, víte co? Tak teď mě vyrušil ten budík, proto jsem chcípl. Přesně, já se omlouvám, je to moje chyba. Tak tohle to bych fakt už vystřihl. Já vyměním brawlerku, já prostě koho vezmu do toho, koho jiného můžu si nějakého tanka třeba. Tak já vezmu El Prima, jo, říká. Jo, tak jo, Černocha. To nesmíš tady na YouTube. Tak nebělocha, tak. Takový zkratky, jo, to já ani neznám, člověče. Ty krásu. Hele, jdem na prostředek, nebo, ne, tady je Leon, kámo, já tam nechci. Ale však... Jericho. Jo, aha. Počkej, nebo jo, on je sám? Hele, oni do něj pálí taky, tak jo. Tak pojď, ježiš, je mrtvej skoro. Já ale taky. To je tak špatný, ale tak brutálně moc, to není možný, pane bože. Zdárek pár lidičky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa společně s OK. Tak to dáme znovu asi, no. Co můžem zahrát teďka? A jaký brawlery si vezmeme, mi řekni, protože ten showdown úplně nefunguje. Já si vezmu třeba Nitu, jo, a můžeme zkusit, nebo jdeme heist a já si vezmu El Prima a ty Franka. Taký kombo, dva Tak já si na heist vezmu Broka.
Jo? Jo, ten ničí okay, dobře. Okej, okej, okej. Tak já tam budu vždycky skákat na ten trezor, jo, tam skočím a... Já tam taky budu házet atomovky, no, takže... No jasný, tak to se dohodneme. Arnold, máme tady stejně dalšího tanka. Bula. Jo, dobrý, tak já vás budu jakože podporovat no, ze zadu. No, tak se schovej někam, jasný. Bacha na naše prťky. Teď tady mám fight El Primo versus El Primo. Já jsem takový ten, který to jistí odzadu. Očkej. Pěkně. Tak teď jsem tady pěkně skočil. Díky, že jsi mi tam udělal cestu pěknou. Bez problému. Ale a teď tam házím rakety. Běžím dál, běžím pěkně, pěkně 65%. 35% dole u nich, hezky. Barley sem běží, snažil se použít super abilitku. A bacha na El Prima jeho. El Primo na našem trezoru. Já vím, že mi to strašně máte za zlý vždycky, ale já pořád auto aimím, mám to prostě, je to takový zlozvěk furt, no. Dobrý, dobrý. Ale vedem stále. Za stolik toho nesundali, teďka tam skočím, hele, a ty, ježiš, ty jsou tak háj. Já tam potřebuju hodit svoje atomovky. Já ho tady ne, oběhnu. Taky tam nehodím. Hele, skáču na jejich trezor, jsem tady. Nazdar. Nestihl jsem znova skočit, nestihl jsem další super abilitku. Každopádně jsou všichni low a mají 29%, což znamená, já už teďka přestávám úplně defendit náš trezor, já tam prostě jdu skočit. A no, s podporou, já tady s naší podporou bych radši. To dokázal. Jejich trezor má posledních 12%. Já jsem své rakety hodil na svůj trezor, je tohle možný. To je super víno. Bacha, 10%. El Primo k nám jde? Dobrý. Super, ale... tak jo, budu to tam zničil. Musím se odnaučit auto-aimit. Fakt jako vyložit, mě to strašně leze na nervy, protože vždycky, když sleduješ prostě ty dobrý hráče, hrajou víc, tak pořád vždycky jim tam ten prst jede, oni si namířejí v klidu, ručně. A já tady čukám jak debil, snažím se ten mobil rozbít tím, abych prostě rychle odkliknul. Není to správný. Co ty? Auto-aimíš? Jo, ne. jo, ne. Tak jakože občas jo, občas ne, jako spíš u těch, jako je Colt, Brock, jak mají dlouhý, tenký čáry, tak ne auto-aimím, vůbec ne, to je prostě jakože náhoda, to, kdyby se ti povedlo jako ten, ho trefit. Jako ten El Primo tam toho taky moc neuděláš ručně, ne? Třeba ten Bull Shelly, takovýhle broleři, asi jo, ale zrovna ten El Primo to nevím. Jo, no ale nás, já jsem ztracený tady, nás já jsem úplně ztracený, já prostě nemám... Brudili na Mike'ově šanci s El Primem. No, tak oni mají ten Dynamike. To je svině. Jo, tak taky já bych si ho počkej, chtěl. Já si ho vezmu tady klidně. Máš jo. Nedosáhnu na něj, ty jo. A on mi to, on mi to podázel pod nohy, já mu do toho vždycky skočil, tohle co není to dobrý. Jsem? Jo, aha, my tady máme Bula u nás, ten není náš. No, máme 20%, máme 9%, máme 0%. Právě jsme to prohráli. Dáme ještě jednou trezor, pojď. Dáme ještě jednou trezor, tohle se mi nelíbí, tenhle výsledek. To musíme ještě napravit. Já si vezmu toho Dynamika, tady. Let's go. Tak já budu furt tankovat tím El Primem a zkusíme to. Já fakt nevím, jako jestli, hele, nalevo týpek, tady Barley u mě uprostředka, tak já vezmu Barleyho. Já už jsem u jejich trezoru, hele. Jo, vidím, jak to tam ničíš, oni se stáhli k tobě. No, protože věděli, že jo, ale už mě tam zabil. Ten náš kol tady jenom stojí. Barley na superabilitku. Mhm, jo, ten náš kol tady jenom stojí, to jsme si všichni přáli. Máme neaktivního, jo, týpka od nás. Stojí dál, kytně, v pohodě. Já to tu dám. Já jsem u nich, dáváš to tam? No, on neví co dělá ten kód, on střílí všude možně, ale ne na Brawlery. Ten je úplně mimo jo. Ježiši. Jo, pane bože, to bysme jinak ten Brock nás tam úplně sundává, co? Hele, ale ten prostředek, koukej, to je váji. On úplně odlákal pozornost a prostě... Chcete takový teammatey prostě, to je tak skvělý mít někoho... Samozřejmě, že bysme to jinak vyhráli, to je pochopitelný. No určitě, já jsem si tak věřil v téhle hře, to je hrozný. Ne, vážně, tohle je příšerný. Dobře, heist taky nefunguje, tak zkusíme ten Brawl Ball, když ho máš tak rád. Zkusím ho vzít, jsem El Primo, ne, tak to nefunguje. Hele, fakt, furt přemýšlím nad tím auto-aimem, strašně mám chuť si trhat vlasy, když auto-aimem, ale zároveň si říkám, u El Prima to se prostě musí auto-aimit, ne? Neříkej mi, že prostě máš kolem sebe tři brawlery a teď ještě budeš vybírat, jako jak je vezmeš. No, když jsi úplně u něj, tak to stačí auto-aimit, protože jako šance, že ho netrefíš, je malinká. Počkej, teď, ježiš, to byla tak krásná super abilita. Mám když tak míč, takže mi udějte místo. Auto-aim. Já jsem si, možná to vládneš. Málem tam vletěl, viď? Ten míč, jak je u tý... To si děláš. Málem tam vletěl. Ten míč byl na té čáře. Já jsem tam viděl, byl jsi fakt blízko. Míč. Vem si míč. Ne, já ti tady vyčistím cestu. Nebo někomu, to je jedno komu. Hodím velkou bombu. Velká bomba, no, jako no. To byla fakt pecka teda. To je nějaká dlouhá hra tohle. Počkej, já si myslím, že vezmu míč teďka. Já tady oběhnu, koukej, vezmu to přes naší bránu, dám vlastňáka ještě. To ne. Ježiši Kriste, cože? Aha. Tu brďo. Cool, no. Schovám se do křovíčka.
A vystřelím? Ne, nevystřelím, nahrál jsem jim. Super, tak jo, to se povedlo, hezký, hezký. A já jsem hodil bombu jen tak. Hlavně, že jsem solový hráč. Míč je nalevo, úplně v levém rohu mapy, má ho teďka El Primo jejich, jo? Jo, já jsem teď chcípl, tak musíte to teď bránit. Já jsem taky chcíp. A sakra. Teď jsem to tady nějak odrazil, dobrý, nějak to vyšlo. El Primo tady skáč, tady jsou všude na sezení ty bomby, co to tady je? Co? Má někdo ten míč? 20 vteřin já jsem vůbec teď neviděl, no. co jak děje. Ne, já taky ne, hele 20 vteřin do konce. No, tak hodím bombu a jdu dopředu. Tak nejdu. Hazi míč. Ne. Aha, já jsem si myslel, že mám míč, hlavně, že stojím v jejich bráně, pecka. Fakt pecka, ještě bych mohli skornout po druhý. 8 vteřin před koncem. Ne. Měli jsme už nějakou výhru v tomhle videu. Jo, jednu. Jo? Jednu. To je tragický tohleto. Tak co, dáme poslední hru? Poslední hru vítěznou? Jo, dáme poslední hru, vidím to přesně tak. Tak já vezmu Broka. Jdeme tedy Brawl Ball. Pomstíme se showdownu, dáme showdown. Jo, dobře, tak a já si vezmu Broka. Já si vezmu Broka a jdem to zkusit prostě. Tuhle z tu hru už totiž musíme vyhrát. Začíná to být večervávající, řekl pravdu. Si zapnu mozek a soustředím se. Já mám pořád vypnuto. To nemá cenu, hele, já bych šel pryč, prostě, když se sejdu tady takhle dva týmy hned ze začátku, to je špatný. No, ne vždy, jako, třeba já teďka tím Brokem jsem šel dobře. Mě to tak šlo, já jsem tak hezky neauto-aimil, to byla paráda. Kdybych třeba vybral hned tady tu Česku, tak už bychom měli jeden gem. To je pravda. Jeden Power Cube. To slovo jsem se učil asi měsíc, jo, jsem se učil to slovo. Ty dvě slova, bože, to není ani jedno slovo, a stejně jsem řekl slovo. Pět lidí následuje, cože? To je můj rekord. Já jsem ještě taky tolik neměl. Počkej, tady běhá Daryl. Jako jestli se na mě super abil, jako, tak jsem asi není dobrý, že jsme takhle rozdělení, já tady no, měli bychom být u sebe, no, ale jako mě tady mám zeď, takže. Tady je možná sám tejpek, já si nejsem jistý. Nestříleli dřív. Ty vole, ne. Já to čekám, ale já to úplně čekám. To jsou takový debové. Já nesnáším kempry v téhle hře. Čekám sandwich, počkej, ještě tady v tomhletom kruhu někdo bude. To už bylo fakt, to už bylo kompletní prostě, to by byla celá mapa proti nám. Proč mají všichni 6+? Asi proto, že sbírají čestky, což se nám nějak nedařilo. Hele, musíme počkat, u mě platí pravidlo, dva se perou, třetí se směje, hele. Dva gamy jsem dobře. Počkej, tady je Dynamic. Hele, on tu sedí, on tam sednul. Škoda. Ne. On má sedm, bacha. Počkej, Frankenstein. To má jenom jeden, pohoda. Já se docela úspěšně vyhýbám, jakože až to nechápu. Bacha. Ne, on mě tady ucpel, no, on mě zahnal. Dobrý, 5 gemů. Zabil! Ty můžeš teďka k tomu Dynamicovi blízko. Ty vole, já chci. Zabij ho! 5 vteřin, to už nevím. Ale jsme druzí, hele, Třetí jsme, ne? Ne, druzí. Ne, třetí, dobře. Okej, okay, tak to už nebylo tak špatný. Dostali jsme se do plusu, já si myslím, že se to v dnešním videu povedlo. Aspoň na to třetí místo. To třetí místo je takový, že nejsme nejhorší, ale jsme fakt špatní, pořád, jo? To prostě s náma táhne úplně od začátku. Já to ještě zopakuju, mám pocit, že mi neběžela webka. 1750 lajků po tímhle s tím videem, pokud chcete zase příště vidět Petráčka. Zanechte odběr, pokud ještě nemáte, nebo pokud jste ho zrušili, tak ho přiležte zpátky, protože já ty odběry sakra potřebuju, chci se vrátit zpátky na 100 000. A mě taky prosím, odkaz v popisku videa, je vám to naprosto jasný. Máte ho i na kartě, aby nebrečel. Merče máte v popisku, my vám děkujeme za to, že jste koukali video až do konce. Doufáme, že to bylo bez přetáčení, pokud jo, tak to nevadí, pokud ne, tak to taky nevadí, je to vlastně úplně jedno. Jsme rádi, že jste to dotáhli s náma až takhle daleko a uvidíme se zase příště. Mějte se krásně, na nazdar. Zdárek, párek. To jsem dlouho neslyšel. Kámo, já jsem se bochl do mikráku. Ahoj. Ale bože. Jau.